Tak dále na třetím místě, vlastně už na stupni vítězů, tady máme povídku, která vzbudila v porotě velký rozpory. Jedni ji absolutně vyzdvihovali, jiní ji absolutně zatracovali. Padaly tam takové věci jako o čem to je to bohatá. Slyšíte? Ale nakonec ta povídka vlastně skončila na třetím místě, což jako znamená... To znamená, že je uznána jako velmi kvalitní. A je to povídka Výlet od Petry Kubátové. Vlastně autorka nám díky tomu, že už jsme že minulou autorku může říct, o čem to vlastně je, jestli to chceš. Tak jsme žádný viděli. Ona prý nevíte. Si to přečtěte a udělejte si názor. Jak si udělali ti, kteří to oceňují a ti, kteří to zapracují. Prostě taková každá ale docela pěkně napsaná. Autorka mlčí jako paři. Já teda umím počítat do 5 a teď nám zbývají už vlastně jenom 2 autorky a každá se jistě se na to, jestli vyhraje nebo ne. Nebo se možná přesvědčit, že tak bude stát vedle mě. A letos je vlastně druhá autorka, která se velmi dobře umístila i loni. Tuším, já si to teda nepamatuju, ale určitě byla mezi nominovanými, protože jsem první vlastně měl loni, ale to s tím vidím podruhé. Je to Dana Rusková za Úsvit na Kovářově dvoře. Jak jistě naznačuje titul, je to něco s kovářem. Ale autorka jistě doplní. Ano, je to vlastně fantasy. Já jsem k tomu napsal komentář, že je to konická fantasy. Sklidil jsem na to takové reakce, ale ono vlastně de facto jsou tam 2 lidské postavy, 2 koňské postavy a hlavní teda. A vlastně je to tak jako půl na půl. A svých 30, říká se 30 minut slávy nebo kolik? Taky 5. Ono máme půl hodiny, takže klidně můžete testat půl hodiny. Vítězkou je povídka, která vlastně letos, dá se říct, vyhrála na první čáře. Získala 1088, ne, blbě to říká, 1818, ne, blbě. 881 bodů. A druhá povídka měla vlastně téměř o 800 hlasů nebo bodů míň. Takže tímto to vlastně vyhrála na první čáře a je to Ivana Svobodová za Věk poháru.
třeba bez zborníků. Tím si dám takovou reklamu i vám, protože nebude. A určitě v pevnosti a na našich stránkách, kde to bude vyset. Tak tím vlastně jsme vyčerpali skoro všechny ceny a vyčerpali jsme i autory, který jsou už ekonomicky opravení. A já bych všem autorkám poděkoval. Já doufám, že tohoto vyhlášení vlastně pro ně není nějaká traumatická zkušenost, že budou dál psát, že napíšou i do vedoucího a že prospějou té naší scéně. Tak, pozvánka na workshop, nezapomeň. Jo, pozvánka na workshop. Dneska bude workshop. Je otázkou, kdy to se musí dohodnout hlavně ti autoři, kteří se ho účastní. Tak, nejdřívější možností workshopu může být je 19:31 končí vyhlášení rokošené smrti. Pokud autoři budou chtít jít na gala večer, tak samozřejmě to uděláme když tak. Tak se to odsouvá na 9. hodinu. Klidně můžeme jít na gala večer. Bude tam daleko inteligentnější humor, než jste zažili teď. Takže jo. Takže tímto je to zhruba po skončení gala večera bude workshop. Příští ročník bude závěrka téměř bajvoko za měsíc, ještě něco zbývá, je to na konci dubna. Asi. A propozice naleznete standardně na stránkách pořádajícího klubu, což je Palantír a co ještě mám jo. Všichni si přečtěte propozice, když se chcete zúčastnit a samozřejmě je tu i možnost se účastnit soutěže co by porodce. Jako veřejný porodce a časem třeba i proniknout mezi ty lidi, co to bohužel čtou mezi adeptů. Tak děkuji vám za pozornost, tohle je konec.